Takže nejprve všem vašim divákům přeji dobrý den. Samozřejmě i náš klub se zapojil do posuzování celé té poměrně složité a dlouhodobé situace kolem historického centra města. Naprosto podporujeme opravy a rekonstrukce veřejných prostranství a samostatnou kapitolou, i když úzce související, je parkování. Protože řešení jakékoliv investiční akce do parkování by mělo být až poslední etapou celého toho úsilí o zvelebení velkého náměstí a okolí, tak vítáme, že má zastupitelstvo k dispozici další materiál, který lze posuzovat. Inženýr architekt Chmelík, který dal k dispozici svůj návrh zastupitelstvu, v tom svém návrhu se zamýšlí na širším okolí, zapojuje do celkového řešení jak parkovací dům stávající, který je v pivovaru na krajském úřadě, tak nový parkovací dům v Gajových kasárnách. Všímá si i možnosti parkování ve všech ulicích starého města a poměrně zajímavě zapojuje i řešení té křižovatky prvního okruhu, městského okruhu s výpadovkou na Maršovice, která je dlouhodobě velice dopravně nebezpečná a komplikovaná. A v tomto prostoru by navrhoval také umístit menší parkovací dům, který by rovněž pomohl tomu parkování. Takže vítáme tu možnost, jsme pro tu diskuzi a zatím nebudeme předjímat, jaké finální rozhodnutí přijmeme. Tak my se domníváme, že ten navržený bod Hradeckým demokratickým klubem je bod, který navazuje na minulé jednání zastupitelstva města, které zavázalo vedení města k vytvoření srovnávací studie parkovacích možností v oblasti historického středu města. Takže v tomto je to logická návaznost a chceme představit i alternativní řešení, které podle našeho názoru je významně ekonomicky přívětivější, hydrogeologicky přívětivější a také přívětivější z pohledu, řekněme, ochrany kulturního dědictví. V žádném případě nechceme, aby jakkoliv revitalizace velkého náměstí byla pozdržována samozřejmě nějakými záměry nebo zájmy malého množství obyvatel Hradce Králové, kteří chtějí poddolovávat velké náměstí. Co se týče toho předkládaného návrhu, tak rozhodně jsem ráda, že vůbec existuje, protože si myslím, že se v tomto případě šlo takovou cestou hurá akce, že se začalo vlastně zkoumat velké náměstí, zda tam může vzniknout to původní parkování s tou velkou dírou, jak tomu říkáme všichni. A vůbec se neuvažovalo, že třeba by mohly být i jiné varianty. Neříkám, že ta varianta, kterou předkládají kolegové z HDK, je pro nás úplně ideální. Určitě si dokážeme představit i jiné řešení. V každém případě si myslíme, že jako se mělo začít a je potřeba, aby byla zpracována nejdřív nějaká podrobnější analýza i bez ohledu na COVID, protože přece jenom v uplynulém období ten provoz byl trochu jiný. A pak by měla být zpracovaná, nemyslím si jenom v centrální, ale celková koncepce vůbec parkování v Hradci Králové jako taková. Pak bychom měli přistupovat k takhle nákladným řešením, pro které město nemá ani dostatek finančních prostředků. A myslím si, že a bohužel pochybuju o tom, jestli jsme takové investice v dohledné době schopni, když máme za sebou spoustu takových kauz a investicí, které se dlouho nedaří. My to vnímáme tak, už jsme to říkali několikrát, že se nebráníme porovnání těch variant, čili porovnání varianty parkování přímo na náměstí, navrhované panem architektem Krejčíkem, a porovnat s variantama, který předložil pan Chmelík. Nemáme s tím problém. Ukáže se, co je výhodnější. Já jenom, jestli můžu svůj vlastní názor, myslím si, že ten návrh pana architekta Chmelíka narazí na několik úskalí. Jednak je tam daleko větší mocnost archeologických nálezů. Tam byla mýtná brána, že jo?
No a myslím si, že ani cenově to nevyjde lépe než díra do země. My vnímáme velmi pozitivně, že někdo zpracoval alternativu, jak řešit parkování v centru města bez podzemního parkingu na velkém náměstí. Těch možností, jak to řešit, je hned několik a tohle je jedna z možných cest a my minimálně budeme podporovat to, aby se dále prověřila. Bod 38, který se týká velkého náměstí, musím říct, že mě trošku překvapuje, že tento bod byl zařazen vlastně na poslední chvíli do jednání zastupitelstva, protože nebyl projednán ještě ve výboru pro územní plánování, investice a rozvoj. Jinak, co se týče tématu, tuto diskuzi vítáme a i usnesení je v podstatě přijatelné, protože jenom informuje o tom, jaké jsou možnosti parkování, víceméně i z pohledu historických návrhů, které v Hradci padly, čili těch míst, kde by se dalo odparkovat, je výrazně více než o těch, o kterých se v současné době diskutuje. A ten druhý bod toho usnesení se týká ekonomického, hydrologického a posouzení vlastně všech těch lokalit pro parkování, čili určitě pro budoucí rozhodování zastupitelstva to je, řekl bych, přínosný bod.